Letos na jaře by se měly začít stavět další dva úseky jihočeské dálnice D3. Řidiči se po celé zanádražce v Českých Budějovicích projedou letos v září. Českobudějovický motor děkoval za podporu partnerům, fanouškům a jihočeskému kraji. I ode mě hezký den, vítám vás u sledování magazínu U nás v kraji. Další dva úseky jihočeské dálnice D3 by se měly začít stavět letos na jaře. Jde o úseky mezi Veselým nad Lužnicí a Bošilcem a mezi Borkem a Úsilným. Pokud se žádná firma neodvolá proti tomu, že tendr za více než miliardu korun získaly firmy Strabag a Eurovia, stavbě by už nemělo nic zabránit. D3 z Českých Budějovic do Mezna na Benešovsku by pak mohla být hotová v roce 2017. Tady vidíte, jak by měl vypadat dokončený úsek dálnice D3 mezi Veselým nad Lužnicí a Bošilcem. Dálnici v tomto místě postaví firma Strabag za 635 milionů korun. Úsek Borek Úsilné za 718 milionů korun postaví společnost Eurovia. Pokud se žádná firma proti tendru neodvolá, začne se stavět letos na jaře. Pracovní skupina doporučila podepsat smlouvu s těmi vítěznými uchazeči. Já teď budu věřit, že nedojde k žádnému dalšímu odvolání a že na jaře se mezi Veselým nad Lužnicí a Bošilcem a mezi Borkem a Úsilným už opravdu začne pracovat. Ty dva úseky, Veselý Bošilec a Borek Úsilný, tam to zřejmě dopadne. Tam prostě je vybráno, nepředpokládá se, že by se ještě někdo odvolal do výběrového řízení, nicméně jsou to poměrně malé stavby, 1,5 a 1,3 kilometry úsek. Podle ředitelství silnic a dálnic by práce mohly začít letos na jaře a trvat by měly 30 měsíců. Teď ještě běží lhůta, kdy se některá z firem může proti tendru odvolat. Musíme počkat na to, až proběhne lhůta. V případě, že proběhne zdárně, nikdo se neodvolá, tak se sdružením, které vyhrálo na těch obou úsecích, se musíme sednout, musíme aktualizovat harmonogram. Zahájit práce na zmiňovaných úsecích se nedařilo od roku 2012. Ředitelství silnic a dálnic sice vyhlásilo vítězem v obou tendrech společnost Skanska. Jeho rozhodnutí ale zrušil Úřad na ochranu hospodářské soutěže, na který se obrátili právě současní vítězové zakázky. Na zbývající úseky D3 od Bošilce po Ševětín a od Ševětína po Borek už běží výběrové řízení. Probíhají výběrová řízení na dodavatele těch zbývajících úseků, tedy od toho Bošilce k Ševětínu a ze Ševětína směrem na Borek. Zase, když to všechno bude dobře, do konce roku by měl být vybrán ten hodný uchazeč a v příštím roce by se mělo začít stavět. Chtěl bych doufat, že se nebude odvolávat, protože přece jenom je v současné době více dopravních staveb soutěženo, takže není takový tlak a hlad po zakázkách, jako byl v momentě, kdy se soutěžily ty předchozí dva úseky. Jižní Čechy potřebují i návazné komunikace, severní obchvat Budějovic, já jsem v Budějovicích dva leta žil, když přijíždím do Budějovic od Plzně, je to jeden z nejhorších úseků v republice, takže z tohoto pohledu si myslím, že je potřeba soustředit všechny cíle a oceňuji, že pan Eibert a další v rámci tohoto sdružení se snaží pomoci vytvořit tlak na odpovědné kompetentní orgány ministerstvo dopravy, ale i ředitelství silnic a dálnic, aby se věci skutečně pohly dopředu. Dálnice D3 má spojit Prahu, Tábor a České Budějovice a Střebonína pokračovat jako rychlostní silnice k rakouským hranicím. Otázka je budějovický obchvat, na tom se pracuje, tady musí si své uhrát i vedení města České Budějovice. Současně se pracuje na pokračování R3 směrem na hranici. Já o tom budu příští týden jednat s velvyslancem Trautsmandorfem. A co se R4 týká, tak tady probíhá výběrové řízení na pokračování R4 tam, kde dneska končí, tedy v tom Dubenci. Tam by se mělo pokračovat dál směrem na Skalku. D3 z Českých Budějovic do Mezna na Benešovsku by mohla být hotova v roce 2017. Dokončení celé jihočeské dálnice a na ní navazující rychlostní komunikace R3 se odhaduje do roku 2021, kdy je možné naposledy čerpat evropské peníze. Letos v září by měla být v provozu celá zanádražní komunikace v Českých Budějovicích. Tato důležitá silnice uleví dopravě ve městě. Už teď řidiči využívají úsek dlouhý 3,6 km od ulice Novohradská po Pekárenskou a 2-kilometrový úsek od ulice Ulávky v Suchém Vrbném po Novohradskou ulici. Za nádražka od ulice Ulávky v Suchém Vrbném po ulici Novohradskou je ve zkušebním provozu od začátku prosince loňského roku. V pondělí tuto čtvrtou etapu za nádražní komunikace oficiálně otevřeli zástupci stavební firmy společně s hejtmanem Jihočeského kraje.
My jsme se tady sešli na takovém slavnostním křtu, tak jsem rád, že ta silnice, ta část komunikace už skoro 2 měsíce slouží, že po ní řidiči jezdí, že je to hlavně jedna z nedílných součástí celé zanádražní komunikace. O významu zanádražky si myslím zejména Budějčáku není potřeba povídat. Je to opravdu dost důležitá rovnoběžka té stávající přednádražní komunikace. Ta stavba samozřejmě bude sloužit leta, věříme, že jsme ji postavili velice dobře, nic jsme tam neošidili. Zanádražní komunikace by měla ulevit dopravě v krajském městě. Jihočeský kraj zajistil financování ve výši přes 160 milionů korun. Finančně se na zanádražce podílelo i město České Budějovice a regionální operační program Jihozápad. Celková částka z Evropské unie činí 680 milionů korun téměř a na tuto čtvrtou etapu bylo z evropských fondů vyčleněno 155 téměř milionů korun. Přičemž pro statutární město České Budějovice ještě dalších 31 milionů korun. Za nádražní komunikace od ulice Novohradská po ulici Generála Píky, tedy propojení okruhu směrem na Lišov, se začala stavět před 5 lety. Měřit bude téměř 4,5 kilometru. Stavba posledního úseku od ulice Pekárenská po ulici Generála Píky je teď zhruba v polovině. Pokračují zemní práce, práce na inženýrských sítích a kanalizačních a vodovodních řadech. Během února proběhnou překládky telekomunikačních kabelů. Celá zanádražka by měla být hotova letos v září. Kéž by to hlavně těm věčně naštvaným čekajícím řidičům na té slavné budějovické červené vlně aspoň trošku pomohlo, aby se nám ta doprava Budějovicích zrychlila. Hejtman Jiří Zimola poděkoval mladým fotbalistům a jejich trenérům, kteří v ruském Jekatěrinburku vybojovali 3. místo na turnaji do 15 let v Sálové Kopané. Mladí fotbalisté porazili v rozhodujícím boji o bronzovou příčku ruský tým 5-4. Martin Janáček, Matěj Rineš a Martin Šplíchal, kteří byli vyhlášeni jako nejlepší hráči a brankař turnaje, převzali od hejtmana sportovní dárky. Jeho český tým byl sestaven z hráčů Dynama České Budějovice, Táborska, Prachatic, Vimperka, Milevska a Jindřichova Hradce. Děti pomáhají dětem. To je název výstavy, kterou můžete až do 27. února vidět na Jihočeském krajském úřadě. Výstavu pořádá občanské sdružení Paventy a ve spolupráci s Českým výborem pro UNICEF a krajským úřadem. Expozice fotografií přibližuje náhradní péči v České republice i zahraničí a také konflikt ve Středoafrické republice. Zakoupit si tady můžete panenku, kterou vyrobili děti z pěstounských rodin. Každá panenka představuje skutečné dítě, které bude v rámci kampaně UNICEF v rozvojových zemích očkováno proti 6 hlavním smrtelným dětským nemocem. Vybrané peníze půjdou na nákup vakcín. Hokejový ČES Motor České Budějovice děkoval při utkání s Litoměřicemi za podporu svým partnerům a fanouškům. Bez jejich příspěvků by se prvoligový hokej, který baví tisíce diváků na jihu Čech, nehrál. Klubu pomáhá podpora generálního partnera a kraje. České Budějovice žijí hokejem. Ve městě a okolí je to nejpopulárnější sport. Na prvoligové zápasy Motoru chodí v průměru 4,5 tisíce diváků, kteří svůj tým na každém utkání pozbuzují. Při posledním utkání základní části s Litoměřicemi poděkovalo vedení klubu přímo na ledě 15 největším partnerům, včetně fanoušků. Samozřejmě, že ta jejich podpora je pro nás jako uchvatná, mně se strašně moc líbí, že jsou to až na prostý výjimky všechno regionální firmy, které prostě cítí odpovědnost tady k tomu našemu regionu. Po oživení Motoru pomáhají v posledních 2 sezónách budovat úspěšný hokejový klub. Skleněný puk převzal na ledě i zástupce ČEZu a ředitel jaderné elektrárny Temelín Bohdan Zronek. Hokej si zasloužil naši pomoc. Jsme rádi, že jsme mohli přispět k záchraně hokeje v loňském roce. Podporujeme dospělý hokej částkou 5 milionů, mládežnický částkou 0,5 milionu. Je to náš generální partner, tak řekl bych, že co se týče finančního objemu, druhý největší podivácí. Rozpočet Motoru, který v této sezóně obsadil 2. místo v základní části, přesahuje 40 milionů korun. Bez významné podpory fanoušků, partnerů a kraje by se tak kvalitní hokej v Budějovicích zřejmě nehrál. Já si myslím, že ta podpora ze strany kraje jako takového panství je prostě cítit a právě díky tomu bych řekl, ten ČES se o nás zajímá. Klub mohl hráčům vytvořit výborné podmínky a fanoušci Motoru mají zábavu. Takhle se radovali z gólu svého týmu, který se probojoval do play-off. Uh,
Já hokej mám rád, snažím se chodit tak, jak mi to čas dovolí a samozřejmě ta atmosféra tady je úžasná. Domácí zápasy Motoru přitom navštěvují nejen fanoušci z Budějovic, ale z celého jihočeského kraje. Magazín U nás v kraji pokračuje, a to otázkou pro. Hostem je Antonín Krák, se kterým si budeme povídat o zanádražní komunikaci v Českých Budějovicích. Hezký den, hostem pořadu je dnes radní Jihočeského kraje pro dopravu pan Antonín Krák. Hezký den i vám. Dobrý den všem. Za nádražní komunikace. Tento týden se slavnostně otevřela čtvrtá etapa, tak pojďme říci, jak je to důležitá silnice pro Budějovičáky a vlastně nejen pro Budějovičáky. Takže takzvaná zanádražka je určitě důležitá, velice důležitá nejen pro Budějovičáky, ale i pro všechny řidiče, kteří navštíví naše krajské město. Já bych tedy trošku do historie, co se týče zanádražka jako taková, její délka je 4,4 km. V současné době máme vybudovanou délku 3,8 km. To znamená, že nám v současné době zbývá necelý kilometr, který dobudujeme. Já doufám, že tato stavba se nám povede dobudovat do září letošního roku. To znamená, že na podzim by naši řidiči, jak budějovický, tak návštěvníci našeho krajského města měli za nádražku využívat v plné míře. Jak ta stavba byla náročná, protože samozřejmě ona se několikrát odkládala? Takhle, náročná byla určitě velice jak časově, tak i výkonnostně, jelikož samotná příprava začínala někdy před 8 lety. Samozřejmě velký dík patří městu České Budějovice, které se podílalo na samotných výkupech těchto pozemků. Samozřejmě potom projekční činnost, dále územní rozhodování, stavební povolování, ale i samotný tender na nejvhodnějšího dodavatele pro výstavbu této zanádražky. To znamená, že již před 8 lety se mluvilo o zanádražce. Kdy bude tedy dokončená, vlastně co chybí tedy v tuhle chvíli? Jak jsem mi řekl, v současné době nám chybí necelý kilometr této zanádražky. Bude dokončena podle předpokladů někdy v září roku 2015. Mm-hmm. Co se týče toho dokončení, může to ještě něco ohrozit? Já doufám, že ne, že nám nic neohrozí. Samozřejmě nemůžeme klimatické podmínky ovlivnit. Já doufám, že letošní zima bude taková, jaká je. To znamená, nebude nějak bránit výstavbě té zbylé části zanádražky. Já doufám, že co se týče dešťové srážky, budou taky na nás příznivé. Takže měli bychom dokončit v září 2015. Diváky bude určitě zajímat i tolik diskutovaný tunel, který se měl vybudovat vlastně v blízkosti železnice. Můžete říci, jak to vypadá s tunelem v současnosti? Tunel. Všichni víme samozřejmě, že tunel hodně by pomohl propojení ulice Zanádražní, nebo respektive Zanádražky s ulicí Nádražní Průmyslovou. Měl by to velký, nebo byl by to velký význam pro řidiče. Pravda je, že vždy je to otázka peněz. Předpoklad nebo taková studie nám jenom nastřela v uvozovkách částku přes 1,3 miliardy korun, což je velká částka, ale věřím tomu, že my společně s městem České Budějovice se určitě poperem a budeme se snažit tyto peníze sehnat, aby jsme mohli i pro naše řidiče propojit za nádražku s ulicí Průmyslovou a Nádražní v co nejbližším termínu uskutečnit. Pane Krák, já vám moc děkuji za rozhovor, mějte se hezky. Hezký den i vám a s vámi se těším na viděnou. Děkuji, děkuji vám.